Jsme v mírném pásu lesu, kde vám ukážeme, jak se zde dá přežít a jak byste se měli zachovat, pokud se zde ztratíte. Mám s sebou pouze nůž, lano, čutoru a křesadlo. Na mé cestě mě bude doprovázet můj kameramán. Jsme v mírném pásmu lesu a půjdeme dál. Když tady nemáme medvědy, musíme si dávat každou zvěř. Každá zvěř může být potenciální potrava. Jsme v mírném pásu, což přináší to, že tady všude můžete vidět vodu. Jak vidíte, všechno je tady promočené. Založit oheň to není zrovna dobré. Ale našel jsem jednu věc, která by nám mohla pomoct. Tady tyto větvičky jsou úplně suché. Určitě si jich pár vezmu, budou se nám hodit. Je zajímavé, jak vás příroda dokáže překvapit. Všechno je mokré, ale tyto větvičky jsou úplně suché. Tak, víc si asi nepobereme. Půjdeme dál. Jak můžete vidět, není tu moc hustý porost, což je docela dobré. Pokud se podíváte, můžete vidět listnaté lesy a jehličnaté. Jehličnaté lesy většinou vysázejí lidi tam, kde vykácí listnaté. Jehličnaté stromy rostou rychlejš a nejsou tak náročné, protože lidé vysázejí. Musíme si tady dávat pozor i na věci, které můžou spadnout. Některé například tam tu můžete vidět, že ta drží tak tak. Kdyby nám spadla na hlavu, nejspíš by to moc dobré nebylo. Pokud na jeden dobré místo, určitě si tady uděláme přístřešek. I když je tady všechno mokré, voda je nutná. Přebrodit tuto řeku, to by asi nebylo dobré, protože na druhé straně to vypadá ještě hůř. Pokusíme se tady najít nějaké dobré místo k přístřešku. Tady můžete vidět, že všude můžete najít nějaký materiál od lidí. Tento by se nám možná mohl hodit, ale nevím to jistě. Jak to vypadá, tak jsem si zamotal do drátu, který se nám bude určitě hodit. Jsem měl štěstí, že jsem si nevypíchl lopko. Tento drát si určitě vezmeme. Vypadá už staře, ale hodit se nám může, například na chytání ryb. Stále hledáme přístřešek. Tady to moc nadějně nevypadá, protože přístřešek u vody. Nejlepší by bylo například bobří nora, ta by byla ideální. Ale jak vidíte, v tomto přístřešek, aby mi v noci kapalo na hlavu, to opravdu ne. Tady to nejspíš vypadá na zvířecí stezku. To by mohlo znamenat, že jsou tady zvířata. Jak vidíte, tohle je přesně to, o čem jsem mluvil.
nestabilní. Tady můžete vidět stopu, nejspíš jelena. Poznáte to podle dvou vyznačených drápů. Stopa asi moc stará nebude, ještě docela mokrá. Ale stavět přístřešek, kde chodí zvířata, není moc dobré. Ale v tuto dobu nám nic jiného nezbývá. No a tady jsme nejspíš našli dobré místo. Toto by mohlo být ideální. Jak vidíte, místa je tam dost. Pokud to tady nějak poupravíme, tak by se tam vlezli celý tým. A dole máme i souš, kde by se dali chytat ryby. Takže to vypadá, že tady se usadíme. Jak vidíte, máme tady borovice, což je také dobré. Může se nám hodit například jejich kůra na podpál. Ale v tomto buchém prostředí nevím. Sami, když se podíváte, můžete vidět, že listy jsou úplně mokré. Tak, právě chystám náš prut na chytání ryb. Koušně se tady ukroutit drát, z kterého bychom udělali háček. Tak, to bychom měli. Zbytek si určitě necháme na něco. Teď to musím opatrně zahnout. Tak. Tady máme dost pružné větve. Už by taky mohlo být dobré. Musíme si najít tu nejsilnější. Nejsilnější bude nejspíš táto. Musím si dávat pozor, abych tam nespadl. Z této větve si uděláme prut. Nebude to nic těžkého. Některé větve jdou i lehce ulomit. Tato větev je na to úplně ideální, protože se u konce stenčuje. Ještě bude potřeba osekat. No, tady už je to horší. Teď se pokusíme najít nějakou žížalu, protože první než uděláme přístřešek, bych chtěl chytit nějakou potravu, protože to zabere dost času. Musíme jít někam spíš ke kořenům, kde by měl být víc žížal. I v takovém vlhku není snadné najít nějakou žížalu. Tady, jak můžete sami vidět, listy jsou úplně mokré a hlína skoro suchá. Jak to vypadá, moc úspěšný nebudeme. Tady je víc vlhko, tady už by to mohlo být ideální.
Opět bezúspěšné. Ještě nějaké místo pokusím zase najít. Tady už jsme hledali, ale ještě se podívám, jestli tady něco nenajdeme. Vypadá to, že ne. Dáme se ještě do tohoto dřeva. A něco malého jsme přece jenom našli. Nejspíš už je to mrtvé. Vypadá to na ucholáře. A bude se nám to hodit. Pokusíme se ho napíchnout. Ucholář je tak malý, že se nedá ani vzít do rukou. No, bude to obtížné. A můžeme jít chytat. Tak jsem slezl dole a uděláme si tady náš improvizovaný proud. Nejspíš by to chtěl ještě nějaký špagátek. Tady máme hodně kořínků, ale to nám nejspíš stačit nebude. Při nejhorší mám lano, ale to se mi moc namáčet nechce. Ale nejspíš mi nic jiného nezbyde. Zapřu si to tady. Lano používat na rybaření také můžete, ale to spíš ve výjimečných případech. Protože namáčet lano není zrovna dobrý způsob. Ten konec zavážeme tady. My to musíme rozmotat. Chytat na lano jsem ještě neskoušel, ale třeba se nám to povede. Vypadá to, že lano je moc dlouhé, takže ho budu muset přivázat blíž. Tak, proč jsme si už vyrobili. Teď zkusím nadhodit. Moc extra to nevypadá. Ale musíme to zkusit. Takže první pokus neúspěšný. Teď jak to podáme zpátky. Jak vidíte, to je nevýhoda lana. Tak a uvidíme, jestli se nám něco chytí. Spíš bych typoval, že ne, ale uvidíme. Tak teď tady trochu vyprázdním větve, protože je tady plno. Určitě si jich uschovám na oheň, protože tady je většina suchých. To samé listí, které je vevnitř, je úplně suché, takže se nám to bude hodit. Tak, teď se mrkneme sem.
Důležité je u přístřešku všechno si dobře naplánovat, jak postavíte střechu, jak se dostanete dovnitř. To je všechno, musíte dobře promyslet. Tady je to docela kluzké, ale myslím, že tady, když uděláme střechu vyvýšenou, tak by to mělo stačit. Dole nefouká, což máme docela velkou výhodu. Voda nám tam taky teče, což je další výhoda, takže myslím si, že tady bude stačit jenom udělat nějakou vyvýšeninu střechy. Postavit tento přístřešek nebude zas tak těžké, jenom tam přidáme pár věcí. Hlavní je, aby jsme byli chráněni před větrem a před deštěm, což tady máme už skoro vyřešené. Přístřešek už máme skoro postavený. Jak říkám, nemuseli jsme se ani moc namáhat, jenom tam nahážeme listí a bude to hotové. Nebudeme tady přebývat déle dní, takže to nemusí být nějaký extra přístřešek. Tam nahážeme trochu listí, jo? To máme vlhké tady. A nejspíš to vypadá, že něco máme, ale vytáhnou to tady. Trošku blbý způsob chytání ryb, ale něco nám tam zabírá. Tak máme tady rybu, už se moc ani neklepe, ale vypadá to, že večeři mít budem. Které vnitřnosti jsme už vybrali a mělo by to být dobré. Tak. A můžeme si dát upéct. Tak, rybu máme nachystanou, vykuchanou a teď si ji opečem. Měli jsme docela problém tady sehnat nějaké dřevo suché, takže vůbec nevím, jestli rozděláme oheň. Rozdělat oheň v tomto vlhkém prostředí je opravdu náročné, vyžaduje to hodně trpělivosti. Tak a máme oheň. Vidíte, je to vlhké, tak je z toho hrozný dým, ale
to vypadá, tak dneska si rybu na asi neopečeme. A? Rozdělat tady oheň je opravdu náročné. Je tady všechno zvlhlé a... Takže, jak vidíte, rybu jsme stále neopékli, tak ji zkusíme opéct až zítra. Dneska budeme muset jít spát bez večeře. Máme to tu všechno provlhlé, ale musíme si pohnout, protože se stmívá a v noci chceme být v přístřešku. Jak vidíte, je to úplně všechno promočené, přitom to bylo suché. Tak to zkusíme ještě zítra a uvidíme. Tak a my půjdeme do přístřešku. Ještě poprosím tým, aby mi podal kameru na noc. Tak jak vidíte, už se nám trochu setmělo. Takže rybu jsme si neopékli, tak to zkusíme ráno. Už můžete slyšet i zvířata. Možná je taky uslyšíte. Tak uvidíme ráno, jestli se nám podaří upéct ryba. Přístřešek zatím drží, tak je to dobré. Dobré ráno, v noci jsme se vyspali docela dobře. Akorát teď mě zbudil nějaký zvuk. Pořád se s mým týmem divíme, co to je, protože se to přibližuje, ale nic nevidíme. Možná by to mohlo být stádo nějakých semek. Je tady voda, takže je dost pravděpodobné, že se sem semky chodí napít. A nikde nic nevidíme. Uvidíme, vypadá to, že zvuky už jsou pryč. A nejspíš to bylo nějaké stádo, co se došlo napít, což je hodně pravděpodobné u vody. Tak právě se snažíme rozdělat oheň, nejdřív si to nachystáme. Napadlo nás, že to zkusíme tady na vrchu, protože dole, jak sami vidíte, je voda, takže možná díky té vlhkosti to nešlo, tak jsme to udělali vedle přístřešku. Tady už mám něco málo nachystané. Musíme to postavit tak, aby tam bylo hodně vzduchu. Trošku se nám to rozpadá, ale to nevadí. Doufám, že dneska se nám podaří už rybu upéct. Hlavní je, pokud kucháte rybu, abyste ji vykuchali dobře a nezbyly v ní žádné vnitřnosti. Může se stát, že vám tam něco zbyde, například ikry nebo tak. Nemělo by to zbýt, protože ryba může zhořknout, takže lepší je ji opravdu pečlivě vykuchat. Tak, tam máme pár větviček. Tady mi můj kameraman našel slámu, která se nám určitě bude hodit. Trochu do ní dostaneme ještě vzduch. I tak je tady všechno vlhké, ale teď to vypadá nadějnějš. Trochu nám tady po ránu sněžilo, takže je všechno docela navlhlé.
Tak uvidíme. Jak vidíte, rozdělat ohně v těchto podmínkách je opravdu strašné, protože všechno je tady vlhké a i sebe menší rozdělání ohně nám dělá velké problémy. Moc úspěšní nejsme, asi budeme muset najít něco sušího. Tak jsme našli trošku suší větvičky, tak teď to zkusíme ještě jednou. Přece jenom se nám to trochu povedlo, sice ne moc dobře, ale... Když se nám trochu oheň rozhoří, tak si upečeme rybu, kterou máme nachystanou. Ale jak to vypadá, tak oheň nám zase zdusává. Ne, dobrý, zatím nám trochu drží. Oheň se konečně po dlouhé chvíli rozhořel. Tak oheň se nám podařilo rozdělat konečně trochu. Konečně se nám povede rozdělat rybu. Moc dlouho nám ten oheň nevydrží. Vysušili jsme slámu, tak se nám to konečně trochu povedlo. Maso by mělo být hotové, až bude zrůžovělé. Rybu už máme upečenou, možná i spálenou, když se podíváte. Dokonce se s ní trošku dýmí. Ale to nevadí, také maso se dá jíst. Teď si ještě převaříme vodu, aby jsme měli něco k pití. Tak, ryba už je hotová, půjdeme si nabrat vodu. Ještě si naberu trochu vody, teda, kterou si převaříme. Je to voda tekoucí, což je docela dobré, protože jinak bych ji radši ani nebral, jak se podíváte, není to tak strašné. Nejlepší je ji třikrát převařit, abyste se zbavili všech parazitů a pak by měla bez problému být k pití. Tak. Teď musím vymyslet, jak to tam položím, nerad bych se spálil. Tady to vypadá na přírodní stojánek, jenom to trošku vylepšíme. Tak vodu už máme skoro uvařenou, podařilo se nám to tam dostat, trochu mám popálenou ruku, ale je to dobré, hrneček se nám trochu nahýbá, ale už to bude dobrý. Oheň necháme dohořet a napijeme se, najíme a vydáme se na další cestu. Tak jak vidíte, snídaní jsme si konečně opekli, tady máme vodu, sice to není moc, a mělo by to být pitné. Není to tak hrozné. Tak jak vidíte, ještě tady jsme si to uchytili tím naším drátem. Tak a podíváme se na to. Mělo by to být jedle, i když
Tady to máme trošku silovější. Ryba je ještě trošku horká, ale to nevadí. Není to nic extra, ale na přežití to stačí. Tak, najedli jsme se, přenocovali jsme a vyrazíme dál. Vypadá na nějakou zvířecí stezku, tak půjdeme po ní. Naštěstí tady nemůžeme narazit na medvědy, což je dobré. Tady jste si mohli všimnout, že jsme právě přešli. Tady už máme jehliš na té lesi. Tady, když se podíváte blíž, můžete vidět za sklou smůlu. Jinak řečeno pryskyřici. Ta se dobře může hodit na podpál. Jenže táto zaschlá už asi k ničemu nebude. Tady, když se podíváte okolo mě, můžete všude vidět zvířecí stezky. Vypadá to jak dálnice pro zvířata, když se podíváte, je tady plno. Takže je docela možné, že narazíme na zvěř. Tady máte šípky, z kterých si můžete udělat čaj. Když se podíváte, pokud je rozmáčknete, jsou v nich takové bobulky. Musíme jít po této zvířecí stezce, si k ní tam dostaneme. Tak tady můžete vidět, že jsme našli něco, co se nazývá choroš, ten si určitě vezmeme. Protože pomocí něho dobře rozděláte oheň. Pokud se mi ho podaří rozdělat, tak vám ukážu, co je vevnitř. Stačí se dostaneme trochu hlouběji. Vidíte, vypadá to jak pěna. Ještě trošku. Tady můžete vidět. V tento se dá přenášet i oheň. Pokud vám doutná, tak krásně ho v tomto přenesete a můžete ho mít v baťohu a nemusíte mít vůbec strach, protože vám to nijak nechytne, bude to pouze doutnat. Tato houba už je nejspíš stará, ale ještě se podíváme dovnitř. No, je dost tvrdá, ale i přesto si ji vezmeme. Nevím, jak tady budeme dlouho, takže se nám třeba může hodit na rozdělání ohně. Tak budeme pokračovat v cestě. Tady můžete vidět jehličí borovice. Poznáte to podle toho, že má jehličí dlouhé. Tady se můžete podívat. Z
toho si můžete klidně udělat čaj. Z jediného, z čeho si nemůžete dělat čaj, tak je tis, protože ten je jedovatý. Ale tady vám můžu ukázat, že když se podíváte, určitě poznáte rozdíl. Toto je staré jehličí borovice a toto čerstvé. Toto si můžete také klidně dát do hrnku a uvařit, ale čaj bude bez chuti a nemusí vám potom být zrovna nejlíp, takže je lepší, když si tam dáte toto. Tady můžete vidět hodně strouchnivělý strom. To už tady musí být pěkně dlouho. Jak vidíte, na něm tolik usazenin, že nejspíš by se dali vyvrátit, ale to moc riskovat nebudeme. Tady jsme došli nejspíš do nějakého brlohu zvířete, nejspíš už používaného. Tady můžete vidět, jak jsou zvířata chytrá. V lese, kde okolo nemáte žádný písek, ho najdete na hromádce spoustu. Když se podíváte, nejspíš vypadá na nějaký brlo. Půjdeme dál po zvířecí stezce a třeba něco najdeme. Chtěl bych najít nějaký strom, na který by se dalo vylézt, ale jsou tady buď samé malé, nebo pokud se podíváte, něco, které nedrží. Na tyto větve si musíte dávat hlavně v noci pozor. Kdybyste se u nich švihli, tak by to nejspíš nebylo příjemné. Tak se dívám, tady je plno popadaných stromů. Nejspíš tady nedávno byla vichřice. Když si dokážete představit, že to bylo tady vichřice. Není to zrovna nejtlustší strom, ale pokud se podíváte, není zrovna ani nejtenčí. Tak už jsme vyšli z lesa. Budeme se potřebovat trošku porozhlédnout. Vypadá to, že v dálce by mohla být nějaká budova, ale jde to blbě vidět. Tady můžete vidět trus, nejspíš srnky, ještě hodně čerstvý. Když se podíváte, můžete vidět ještě stopy písku, takže to musí být opravdu čerstvý trus. Vypadá to, že vidím budovy. Tady jsem našel posed, zkusím se rozhlédnout. Zamknutý. Slyšíte to? Možná to uslyšíte, kostel. Zase. Vydáme se tam a uvidíme. Vypadá to, že se konečně dostaneme domů. Tady to vypadá na kmen starého stromu. Byl by vynikající na udělání přístřešku. Nebo pokud byste potřebovali dřevo. Pokud se podíváte, když si sem vlezete, pokud by se lepší spravil, tak hodně dobrý přístřešek. Jsou sice tady nebezpečné tyto věci, že vám můžou spadnout na hlavu, ale jinak by to byl skvělý přístřešek. Teď nevím, jestli to vidíte, ale pokud se podíváte blíž, nejspíš ho spálil blesk, protože je černý, ale jinak by to byl skvělý přístřešek. My půjdeme dál. Teď jsem právě našel ptačí hnízdo, podívám se, jestli tam nebude nějaké vajíčko.
nevaříme, vajíčko tam nemáme, takže k jídlu nic nebude. Vidíte to koleje a zdá se, že slyším vlak. Je to nádraží.